Tak, zdravím národe. Je dneska krásně, je neděle 3. října 2021 a já jsem opět v Dubči, je pěkně, vody je opravdu pomálo, je velice pozitivní a dneska je to 35 let, co jsem narukoval na vojnu do Prostějova, takže není to pátek 3. října, jak to zpíval Nohavica, ale je to 3. října v neděli 2021. Tohle jsem všechno prošel tam a zpátky, takže velice pozitivní, příjemné a milé. Ještě furt se dá být venku, smívá se už kolem té 7-8 hodiny a mám tady nějaké nálezy o 95%, netuším vůbec, co to je, co to bude, budu to muset trochu nějak samozřejmě dát dokupy, vyčistit, srovnat. Opět jsem našel po další době klíč, taky to krásně nádherný klíč jsem našel. Ty klíče sbírám, to nacházím. Tady je nějaké něco, je tam opravdu nebudu toho zabíhat, co to je, kde to je a proč to je. Toto je nějaká klíčka od starého okna nebo od něčeho takového. Tady je cosi zajímavého. Tady to mám, vidíte to tam sami. Jo, je to nějaká mechanika. Mohla by to být mechanika z nějakého nějaké pistole nebo pušky, nebo něco takové uvidím, jo? Říkám, fakt netuším, neznám. Takže zatím mám takové to drobnosti, tady taky nějaký kousek klíče. A si to teda myslím, uvidím, jo? Říkám, uvidím, je to svůj čas, bude to muset trošku omlátit s tím rýžákem a pak se budem bavit trošku na jinší platformě. Tady mám své vybaveníčko. Bez muziky ani nohu, poctivé rukavice do vody za 90 korun u potapěčů, což je velice pozitivní. A tady si dávám ty svoje malinkatý nálezy. A tady mám taky cosi, asi nevím, co to je. Je to ostrý. Už jsem to teda obouchal trošičku, aby to na sebe nemělo tu krustu. Takhle to vypadá, když to vypadá. Když tam zajdu za kovářem a on mi řekne, co to je. Dokonce jsem našel i nějaké balíkatý hřeby. Mám tady. A jdu dál, o kousíček dál. Tak zatím, jo.